Kolik jsou arty? Už jsou jen 4. A stejně půjdou do mě, to je jasný. Stejně půjdou do mě. Ty vole, ho dobře ho našel. Bobby, pojď ještě. Bobby? Takže už jsou jenom 4, no, to by sem nemohl dopadnout tak dobré. Každá z nich stále vypnout na ranu, aj tá S51 buzenácka. Kámo, já se, už zase svítím, hej, do piči a nikoho nevidím. Najlepšie bolo, keď Junkyho v Petnovi vypla S51 na ranu. Kámo, já tam nejedu, ty vole, tam. Kámo, jestli tam pojedeš do tanže, Pet. Když já tam nejedu, jen sem. Co tam je 7, jaká? Peter, no, aspoň tě zabil, ty vole. Ne, tak mu je dobré buzaran to, aby si skapal ty kokot vyjebaný v Artinu. Jo. Jetel. Aby ho zrátalo buzaran to vyjebané. Taký klán jak Lusk. Jo, mohli dať ty kokos. Všetci, čo sedia v Artine, aby ich pojebalo, aby si im zlomili ruky do rána. Kokotom. A co to debil. Kácet, ty vole, dokonce. Zizík sa otáča. Aspoň mluvne, hej. Mluvím, vole, celou dobu. Zizík, nebuď na nás nasraný, nemáš prečo, tak nebuď sticho. E4 jde tu, tak poďte. Jdeme jí povedat, že máme rádi. Ježiš, ale všichni. Svítím. Musí ma spotnúť. Jsem piči. Nenehaj si dát. Zase Amorek. Vidíš to a mě říká, že není laker, ty vole. Ty do prdele. No, tak jako. Ty vole, jdi do prdele, já mám 0, ty vole, ty koko. Ale furt je ticho, zdi ticho. Dobré, ano. Chudáček, ty vole. Fakt, ty vole. Natoč si do kornutku, ty. Tak nastavil som si, aby ste počuli, aby som nemusel držať HP kokot. Tak jako, že vôbec není off. No, on tá E4, ona vpredu má tú muníciu na kolečkách, to ešte na piču. Som dal už ja mám rád, asi... keď mám OP tank v čete. Druhýkrát, tak to som dal už Amorek. Ale nevyhráme to. Vyhráme. No, aha, oni sú všetci na druhej strane, to by sme mohli dať. Dej ho na pás a dej si ho tam. Dáš ho? Nevím. Ne. Jo. Nice. Aha. Jeden zapal. Artina domná. Dobrý, Dužo. Čo som spravil? Je7, ne. Piči. No piči. Pojď, jdeme do toho IS-8, pojď. Máš nabité, já dostanem ránu zase. Já nabím, vole, more, já nemůžu. Nemůžu. Mám ho. Je7 má zazora, basa. Tu je budou. To je šitka hnusná. Nabij si a zabavím IS-7. Čum IS-8, Artina, jeba, čum 3, 2, 1. Počkej, Kiko. Já potřebuji projet. Já jdu dozadu. Já taky, no. Já nech mi damage, vole, co seš? Nech mi damage, já mám 800 ty kokos. Tam si skapal. Čurák, ty vole, nemám damage. Ne, nemáš damage. Když on dal amorky, kokot, ty vole. Jeden, vole. Mě něco říkej, ty vole. Tady dá amorky na potkání, ty vole. No za to nemůžu, že jsem taková skilla, víš že? Hele, 4 Artiny, že bych si udělal medaily. No, to určitě. Ne. Nastřelíte mi je, prosím. Já jich nastřelím, lenže Krenek zase bude se tež. Tak on může nastřelat dalších, a budeme iba vyžerat. No já ti seru, vole, ty vyžarovat, ty nevím. No, buď taková svině, vole. Aha, za litra. 1200. A si vede, aha, dobře, tak už nedám. Tak aspoň 3 Artiny. Dole si. Pohádal jsi si? Tam si skapala ty piče vyjebala. Tam si skapal. Hele, můžem dát bratry. Dáte ještě? Oba dva? Hej. By skapala. Kurva, hej, dáte ještě dvoch. Dvoch dáte? Já nevím. Tak jeden si nechajte Artinu a druhý chodte vyžrat někoho tam. Já trafím zasraný železničný vagón. Aha. Musíte jíst, musíte jíst. Já mám 16 FPS do piči.
No, tak už se nedám. Už ani přebíjet nebudu, seru na. Ty jogu dělej, kuku. Aha, A to asi no. nestihneš. Jo, to dá. On tam je tady jesen má, on je na ráno. Kolik má? Jo. Na ráno. No, no. 119. Psycho, ty budeš, že Já bys ne. mu... Ty komu musíš? A, To je zmrdvý jebanej, bože. Ne, ne, Česku vlajku má na tank. Hej, Aby skápal. pojebem ho doubí buzeranta. Pětikovky zasraný. Pikovský. Kapal by kokot. To výlevy. Něco tu. Teď to dá na Facebook, čum na to. Idem dát na Facebook a fotku s tými artinami. Klidně jako můžeme jezdit ty 57 heavy, nevadí. Áno, ani mne. No jo. Keď vyhnem winner. Mám CVčka, hele. Ty vole, fakt jdeme jako do ty CVček. Já určitě. Krenek zase ta nezeberú, ani tam nemusíš ísť. No, můžem to zkusit, ale nevím. Pick up!